Ty vole, máme koronavirový online vole meeting. Budoucí hvězda Hollywoodu, se kterým jsem se potkal v podstatě na ulici v zaplivaném gymu asi před 10 lety v Londýně a říkal, hele, já tady chodím na rejžovskou školu s Tomem Hardym ve třídě a říká, že jsi první Čech v UFC, abych si na to, o tobě udělal takovou stáž, abych s váma chodil trénovat, natočil bych o tobě dokument, takovej kratičkej. Jenomže bohužel začal být slavnější dřív než já, začal z něj být slavnej Rejža, natočil Hanu. No a po 10 letech Karlíto se trošku vypracoval, Rejža se zase ozval, hele, už je o tobě tady trošku slyšet, teď bychom to mohli dotočit. A když jsme měli první meeting tady s tím kolektivem, tak jsem říkal, že pokud neplánujeme, aby to mělo aspoň těch 50 tisíc návštěvníků v těch kinech, tak že to prostě dělat nechci, jo? Že to je taková minimum to. A odpověděli mi na to, že kdybychom to dělali kvůli 50 tisícům, tak se na to zrovna vyserou. Takže podle jejich slov to bude větší. Byla by před 10 lety, kdy o tom sportu nevěděl vůbec nikdo nic, jsem potkal tohletoho blázna, který mi říká, že se za prachy chodí prát do klece a mlátí tam jednoho po druhém největší anglický hvězdy. Já jsem se v té době neuměl představit, že bych se něčemu takovým věnoval. Všecko, co se týkalo násilí, všeho jsem se bál. A pak jsem se na to začal dívat a totálně jsem tomu propadl. A to byl začátek velmi dlouhé cesty, která trvá doteď a ještě bude dlouho pokračovat. Máme si udělat mnohem větší dokument, než měl Attila. Máme udělat lepší dokument, než je Attila. Můžeme to dostat do všech kin, do všech televizí. Přesně jak říká Carlos, teďka už nadešla doba, aby ten dokument úplně zbořil všecko, co my známe. Zapneme si Random Panda, Kvašek, takové zahřívání už, tohle to už natrénováno máme, jo? To je jenom o tom, aby jsme drželi tělo v teplotě, aby bylo no, připravené a to je všechno. Je tam granát, zůstal granát, což je důležité. Zadlí to! Doufám, že se dneska směješ tak jako já, že máš takovou dobrou náladu. A mám poslední tři dny před zápasem, teď už nic, teď už jsem se dopotil, už jsem fakt kousek od váhy. Teď už budu jenom odpočívat vlastně do pátku, udělám váhu a je to no. Ahojte ľudia, takže sme u mňa, klasické ráno, nejdem na tréning dneska, lebo máme 2 dni do zápasu. Už som celkom unavený z toho, že som začal zavodňovať, už vlastne to telo púšťa tú vodu, aj dosť už pustilo. Takže dnes sa budem sústrediť na toto, držať tú stravu bez tých sacharidov a vypúšťať tú sol, aby tá voda ešte sa púšťala. A no ľudkovia, pozrite sa, máme nové čapičky potom. Takže treba nakupovať na piratecrewbranch.sk, od piatku to spúšťame, takže takto sa nasadíš a ideš. Granule si strážiš. Strážiš granule moja? Pred krvilačným nerkom? Minule sa vlahla a spala s miskou v hlave, kam ja som myslel, že odpadnem. Dlho som nemal zápas 8-4, asi možno aj 3 roky, 2 roky. Rozdiel to bude v tom, že v každej váhovej kategórii, že tá sila asi tých zápasníkov tam bude väčšia, tá váha, ale zase bol som podľa mňa iba tak v hlave zle nastavený v tom jednom zápase s tým Sivým, že nejak som bol celý taký dogabaný aj kvôli nejakým súkromným veciam a záležitostiam, takže tam som sa podľa mňa tak zbytočne opustil, že som na tú 8-4 slabý. Nezameriavam sa teraz, že chcem byť v tej váhe alebo v tej, proste chcem byť teraz v prítomnosti, teraz sa sústredím na tú 8-4. Ja sa cítim už aj ako taký obojživelník, že dokážem robiť obidve váhy, si myslím, na vysokej úrovni, takže to bude o tej zaujímavosti tých súperov, by som povedal, alebo tak, že o tej zaujímavosti toho zápasu samotného. Toto je zátrest. Chceš mať nervy, kúp si psov. To budu lapovat, už je závěr přípravy, tak ladím vlastně nejdůležitější, to jsou lapy. Cítím se hrozně a to znamená, že to je dobrý. Když se cítím dobře před zápasem, tak to zase není tak hodně. Potřebuji stres.
Určitě je připravená dobře, se pomalu dostává k tomu finále. Myslím si, že v den zápasu to bude dobrý. Soupeřka je kvalitní, je tvrdá, je dobrá wrestlerka, bude to boj. Asi na ní věřím, jsem na ní připravená. Nevím, čím by mě chtěla ohrozit. Myslím si, že na mě vůbec nemá zbraně. Přesně vím, co od ní čekat. Mám plánu od začátku do konce do toho vlítnout. Je mi jedno, kdy bude konec. Klidně, kdyby to mělo být na body, tak těch 15 minut jich budu nahánět. My name is Javid Basharat. I'm fighting out of London Shoot Fighters. I'm here and fighting Alexander Beskorovany. I don't know if I said his name correctly, but he's a good opponent. 11-1. It's going to be a good test for me to see where I'm at, see where he's at. I feel like I have all the skill to beat him, you know? And I feel like I'm going to make it look easy. Training in London has been, to be honest, not really so different for me because I have my brother to train with all the time. I'm lucky in that regard. We live together, so we've been training throughout the whole of quarantine. After the first round, you will know who the winner will be. So I don't know if he's gonna go down in the first or I'll get to him and get him in the second, but I don't think it's gonna go the distance. We're ready for everything, but I don't think it's gonna go the distance. Hey, Natoč, nejlepší ruský trenér, kurva, to je Karašov. Hey, Natoč, to je slana. Je středa večer, my máme po poslední tréninku s Karlosem, už jsme jeli jenom nějaký krátký drilly na závěr, aby to v tom zápase dělal automaticky, bez přemýšlení, aby to tělo udržovalo nějaký provozní teplotě, aby něco schodilo ještě. V životě jsem ho neviděl, 3 dny před zápasem, takhle dobrý náladě. Na uvolnil se. Samo, že to bude ještě dopadne. Už jsem to dvakrát dopadl s Markem Butlerem, tak věřím, že do třetí se už to vyjde. Teď už bude uteče. Já to vidím jednoznačně. Já si myslím, že tady Vemola prostě dodrží to první kolo TKO a no way prostě, no. Vzhledem k tomu, že mě ráno chybělo 9,5 kila, tak kdo si to zažil, tak se asi může představit, jak vypadal můj den. Pátek odpoledne, po vážení, až budu napitej, nažraný a ready to kill. Los. A čas. To je furt Peterson a Angel Peterson zápasí 7-7. Ten frér nemá sílu na 8-4. Ten Peterson není jako taková babračka, jak jsem prostě já jsem ho chtěl nasrat, že? To je jasný. Pořád to není frér na úrovni té síly. Nakoupil a taky tančil. A tančil už v prvním kole. Hodně lidí si toho nevšimlo. Ale já jo. Zora skleněnou bradu má, to on ví. To on moc dobře ví. Když řekl, že to bude v prvním kole, tak musí je to svoje, protože box tam prostě není dobrý. Když se dostane do druhého kola, tak i když zatím nebudou ruce nahoře, tak my už jsme si způsobem vítězové. Je to všechno úplně jinak, prostě všechno změnil. Změnil přístup, je to 100% profesionál. Teď je to 100% profesionál. Bez pochyb. Já už mám svých pár kil dole. Takže v pátek všichni vidíme se na váze, tak sledujte OKTAGON vážení. Myslím, že to bude sranda. Ten stare down, no, uvidíme. Já vždycky s něčím přijdu, ne? O co jde, já nemusím z toho dělat strašné drama. Vyhrožuje mi, že mě bouchne, ale když mě praští, jenom dokazuje to, jak moc ho seru. Jak není vyrovnaný sám ze sebou, jak ho to všechno mrdá. Tak keď mě praští, jako co? O co jde? Už jsem dostal od horších lidí větší rány, takže od něho to nebude nic special. Tak prosím. Já už jsem dávno vyhrál. Já nevím, jako s čím on, co on chce tímhle dokázat, jo. V tom zápase prostě nemá co. On tam jde prostě úplně zbytečně. Max dostane za to zaplaceno. Spíš škodí sobě, než aby získal. Tak jak tvrdí, jaký je šampion a jaký je všechno možný a jak chce moc odvetu s Attilou Vegem a jak chce tamto. Já, jak jsem řekl, mám soupeře, kteří na něj čekají a on si je radši si vybral mě. A si o tom lidi udělali obrázek sami, ne? Jsem se mal.
Draga, easy fight, pak jdeme dál. To je Mikuláška, jaké by životná šance. Myslím si, že to vyhrá Vémola. Babu Jagu zničím v prvním kole, jakože se Terminátor jmenuju. A jestli ne, tak ty rukavice pověsím na žebík, protože už nemá cenu dál zápasy. On nevěří tomu, co říkal, nevěří TKO první kolo, kdy on dal na poslední TKO. To jsem ještě koukal na Pokémony, ne? Co je jasný, že porazím Babu Jagu. Chci udělám příklad, že jsem o třídu lepší. Já jsem furt stejný, já jsem dement od začátku do konce. On jenom, když zapnou kamery, a to je to nejhorší, protože to není on. Ty už drž hubu a mlč a počkej, než rozkazuju prosinci, budu ready 84. Ale prostě pak si vzpomenu na toho držku a ty jeho hovna, co s ní vypouští. A zase mi jste strašně moc ubližovat lidem. Kdo seš ty, hovado? Proč jsi mi vulgární teďka, Karlo? To, kde zmlátím Babu Jagu, je úplně jedno. A vidí, jak rozbíje třeba diskotekový zápasník, že? To bude ostuda. I just want to start a flame in your heart.